Dneska tu máme šocení vlaku. Už dindají závory, můžeme se jdem připravit, ale záleží, kam ten vlak pojede. Tady. Takhle se jmenuji já. Tady nahoře, jak to mám. Maschenführer Alex. A ten vlak asi za chvíli už bude odjíždět. Má pořád otevřeno. Hej, nastoupneme si do prostřed, jako to dělají youtubeři a budeme čekat. Vlak už jede. No, a teď máme pauzu, já nevím, kde teď pojede vlak. Dobře. Jo. Tak teď tady žádný vlak nepojede. To je mi ty krásná náhoda, vždycky tady jezdí vlaky z ničeho nic. A z ničeho nic, no. To je výborný. Ale mám nápad, můžeme zkusit jet mým vlakem. Jo, pojedeme mým vlakem. Mám vlak nějaký, tak tady třeba ten, ahle, tady mám ESO, anebo tady Pershinga. Ale já vezmu asi ESO peso vezmu. Ukáž, Ljubomíre. Neberu RegioJet Pershing, alebo že by tady něco. Tak jo, takže beru vagóny RegioJet. A jdeme. Dal jsem tam osoba, kde byl rychlík. Jo, dáme to rychlíkem. Rychlíkem pojedeme jako z Roudnic až do... OK. Rychlíkem z Roudnice nad Labem až do Lovosic. Takže sorry. Dobrý, já otevřu lidem. Jo, jasný. Otevírám zase dokola ještě. Můžu si ukázat interiér. A tady zdravím v tomhle videu youtubera, který má hodně rád to RegioJet a je to lovec RegioJetu. Zdravím ho, můžu mu udělat pak ještě fotečku nějakou, třeba lokomotivy nebo vagonu.
Třeba si pak napíše do komentářů, co chce a já mu to pak vyfotím. Mě to problém nedělá. Třeba takhle tu lokomotivu, jestli bude chtít. Nebo ty vagony. Je mi to prostě jedno, ať si napíše. Nebo kdo bude chtít, můžu mu vyfotit cokoliv z té hry. Ale jenom co mám. Protože jak... No, vy to nevidíte. Já mám jenom 25 596 coinů. Zavíráme. A můžeme jet. OK, počkat. Takže lokomotiva. Vagon číslo 1, číslo 2, číslo 3, číslo 4, číslo 5, číslo 6, číslo 7. Hej, čus. Adam. Projíždí to křovím na trati. Drážní inspekce, co tady dělají? Počkat. Drážní inspekce? To asi úplně ne, ale to je jedno. To už jako nejsme, pane bože. Ale budem. Takže já už to radši budu brzdit. To nepřetáhnu zase, protože předtím jsem to hrál a tak trošku jsem to přetáhl až moc, že jsem přijel celou tu zastávku. Dobrý, teď už jsme u zastávky naší. Jo. Teď to pro mě zase skončí tím, že pár vagonků je dobrý. Já tady mám ten vagon i jako model, pak vám ho můžu ukázat. Tak čekejte, já to teď pauznu chvíli. Otevřu ještě dveře. Mě se to jenom zdá. Dobrý, já první jdu. Tady ho mám. Tak čekejte, jo. Jsem tady a musíme rychle vypadnout. No, tak to úplně dobře neskončilo, no, co si budem povídat. Dobrý, pádem brylovcem. Teď jsem se rozhodl, že budu jezdit tady těma. Nebo motoráčkem, jo, vezmeme motoráček. Se vezmu ten motorák. Ne,
Ne, vezmu jenom lokomotivu. Jdeme z Roudnice zase do Hrobce, do Hrobu asi jedeme. Prosím vypípat. Já vím, že za mě to asi nikdo nevypípal, co? No konečně se otevírají. Nám se ukázat interiéry. Jaký tu je. Jo, hezký. Dobrý. Hezký. Dobrý, to je jedno. To je dobrý, že tady vidíte, jestli už se ty dveře dobouchly, nebo ještě ne. 55 míst jenom, jo. Ale i to je dost, si myslím. Na tak malinký vlak je to dost míst. Zkusím ještě jednou. Ještě jednou zkusíme. To ani moc není slyšet. Deset let budu čekat, než tam dojedeme. S tím zatraceným vlakem. Hrobce. 1, 3, 4. Antantíky. Dobrý, jdem na štěrku. Jedem na štěrku. Chtěl jsem to rozpočítat, ale než bych to rozpočítal, tak už tam jsme. Si myslím, že to neubrzdím tím malinkým. Ale taky se to může stát, že to ani neubrzdím. Já, tak teď brzdím moc, až to zabrzdím tak trošku hodně. A zabrzdím to ještě někde. Ještě někde před stavkou, než mám stát, to zabrzdím. Dobrý, já už jsem tu. Čau, borci, můžete nasedat. Počkej, já trošku popojedu s tím vlakem. Dobrý. Stojím, stůj vláčku. Vláček, motoráček. Konečně, bože můj. Dobrý, já to zatáhnu. Jako vážně musím zase... Dobrý, jedu, čau. A my jsme u konce videa asi. Nebo mě asi hukne. Já vás pozdravím na konec videa. Čekat.